Michala Pláteníková a Inkjan Bilshan dovolují si oznámit, že v sobotu dne 30. června v 11 hodin vstoupí ve svadební síni MNV v Brodu do stavu manželského. No, mami, to snad nemyslíš vážně. Jak to? Proč bych to nemyslela vážně? No, co je tam špatného? Špatně není nic, ale všechno je to takový připláclý, takový usedlý. Tam jsou přece jenom ty nejdůležitější údaje, které tam přece být no jo, musí. Ale to se musí udělat absolutně jinak, trochu odvazově, víš, trochu... No. No, tak si to sestylizuj sama, aby to bylo odvazové. Já jsem tě vůbec neslyšela přijít. Michal už je taky doma. Stylizuje si svatební oznámení, aby to bylo hodně moderní. To už se to tak blíží? Od včerejška za 14 dní. Ty vypadáš unaveně. Stalo se něco? Budeš večeřet? Je něco málo. Knedlíky s vajíčkem nebo něco studeného? Knedlíky s vajíčkama. Jako obyčejně. Něco přečíst? No jistě. To je svadební oznámení, víš? Tak já čtu. Pete, rádi bychom vám oznámili novinu, kterou už bez tak víte, že se budeme brát. Kdo nám to přeje, nechť se dostaví na radnici v sobotu 30. června hodinu před polednem. Podepsání Michala Pláteníková a Jan Bilshan. Co na to říkáš? No pěkný je to. Opravdu se ti to líbí? Opravdu.